Krásný den, milí diváci, dovolte, abych přivítala Sandru Mendelson. Dobrý den, buďte u nás vítána. A její úžasnou tlumočnici Terezi. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den. My si dnes budeme povídat o komunikaci se zvířátky. Já se na tom nesmírně těším, protože my tady všichni asi milujeme zvířata. Takže první otázka zní, jak jste se vůbec k tomu dostala, komunikovat se zvířaty. The first question is, how did you get to the communication with animals? I'm glad you asked that because many people think that you need to be able to do this as a child. Mm -hmm. jsem ráda, že se na to ptáte, but for me, it happened because I followed my joy and curiosity. And I just wanted to be near horses. A chtěla jsem prostě jenom být s koňmi. So I became certified to work with light uh, to heal injuries on horses. Uh, získala jsem certifikát na to, abych mohla pracovat uh, se světlem, vlastně s nástroji, které generují světlo, a léčila koně. And when you work with horses, you need to be very mindful. A když pracujete s koňmi, tak opravdu musíte být hodně v přítomnosti, hodně vědomí. Especially Zvláště, když jste dole na zemi. Jinak na vás někdo šlápne, nebo skončíte v kupce sena promočeného, pročuraného. If you are not fully in the present moment. Pokud nejste v přítomném okamžiku. And one day, when I was 53, a jednoho dne, bylo mi 53 let, in a very cold barn, jsem byla ve velmi chladné stáji. I heard a very spiritual message from a horse boom in my head. A slyšela jsem velmi duchovní vzkaz, uh, který se rozezněl v mé hlavě. This hay is crap. Ta sláma je hnusná. Five minutes later, a woman entered the barn and said, There is mold all over the hay. Mm -hmm. a o pět minut and a few weeks later, at another barn, my whole understanding was cracked wide open. A uh, o několik týdnů později v jiné stáji se to vlastně znovu opakovalo, oplně to jako by uh, se otevřelo tady to vnímání. I put away my light equipment. Uh, já jsem odložila svoje nástroje pro tu světelnou terapii na zem. And I held up my hands just to see if he felt the energy. I took one Reiki class. <laughs> Já jsem vlastně absolvovala um, kurz Reiki, takže jsem jenom prostě položila ruce dlaně na toho koně. And in his stall he flipped his body around and pinned my left shoulder with his butt. <laughs> a on se v té těsné stáji zvládnul otočit a uh, svým zadkem mě vlastně praštil do levého ramene. And then he flipped around and pinned me the other way. Potom se novotočil a paštil mě do druhého ramene. And he said, I heard in my head, why are you wasting your time with all these machines? A já jsem ve své hlavě slyšela, jak říká, słuchala jsem hlasy, říká, proč marníš čas se všemi těmi přístroji? Why don't you just run energy? The horses are waiting for you. Proč to prostě neděláš s svojí energií? Koně na tebe čekají. and he continued. A do you know when the barn closes at four o'clock? Uh, we can drop the facade and be our true selves. Tak masky a být sami sebou. we hear the birds speak. Příjíme, jak ptáci mluví. the plants speak. Jak mluví rostliny. Everything speaks. Mluví. I've decided I like you and I'm going to take you under my wing and rescue you from humanhood. A tě před I'm tired of the way things are. Z toho, jak věci jsou. And I know you are too, and you will help to change them. A vím, že ty jsi z, toho také, jsi z, toho také, unavená a my ti pomůžeme to změnit. I was that I made this all up. <laughs> Já jsem byla přesvědčená, že jsem si to celý vymyslela. So I came back to the barn. Just... Humble. Takže jsem přišla s velkou pokorou do stáje na zpátek. He a on mě vlastně to mě udeřil and I heard you bought into the illusion again. We need you. A uh, já jsem slyšela zase hla, zase si spadla do té iluze, ale my tě potřebujeme. So I got to that point where, okay, uh, I heard things like we at the barn are all really sad. Takže jsem se vlastně dostala do, do bodu, kdy jsem slyšela uh, tyhle, ty, tyhle ty komentáře. Jo? Například, my všichni ve stáji jsme teď velmi smutní. And I said, why? A já jsem řekla, proč? Our human mom is sick and she does not know it. Naše lidská maminka je nemocná a neví to. Where is she sick? I said. A já jsem se ptala, kde, s čím je nemocná. He said in her lady parts. A oni odpověděli v jejich ženských orgánech. So my friend told the woman and she said, my last two gynecological appointments, the tests were abnormal. A takže já jsem to řekla vlastně své přítelkyně, a ona znala tu ženu, takže jí to předala tu zprávu a ona odpověděla, no já jsem byla teď dvakrát na gynekologii a ty nálezy nebyly jako v pořádku normální. And my friend told her go back to the doctor, your horse may have just saved your life. Hmm, a ten ta přítelkyně, vlastně Sandřina, řekla té ženě, tak se vrať se k tomu gynekologovi, protože ten kůň možná teď zachraňuje život. She is fine today. <laughs> a opravdu on se vrátila a dneska je zdravá. To znamená, že vlastně ty koníčci a vůbec zvířata dokážou číst o našem morfogenetickém poli, prostě v našem kolektivním vědomí a podvědomí. It means that horses and other animals are able to read uh, our uh, energetic field and uh, consciousness and subconscious. They are energy beings first. They are always attuned to the energy of themselves, of each other, other all other beings and Mother Earth herself. Oni jsou, oni jsou primárně energetické bytosti, takže neustále jsou naladěni na svoji energii, na energii lidí, na energii všech bytostí a na energii Matky Země. So part of the importance of this is to communicate with them. You need to experience yourself as an energy being. Takže vlastně ta důležitá podmínka nebo část té komunikace se zvířaty je, že se potřebujeme sami také vnímat jako energetické bytosti. Samozřejmě. Ale otázka je z is jestli. Oni dokážou číst i naše myšlenky, čili jestli vnímají uh, celkově naše vědomí a podvědomí. The question is if they are able to read our thoughts, if they really are able to uh, to read our consciousness and unconsciousness mind. Every animal is a soul at its own unique place on its path of development. Mm -hmm. Mm -hmm. Každé zvíře je, vlastně má jedinečnou duši a je na svém jedinečném místě na stezce svého vývoje. Někteří třeba právě ti koně, o kterých píši v knize, jsou moudří jako největší mistři modrci. other animals are just here to enjoy and make babies so the animals we are able to communicate with uh, have soul and spirit yes oh absolutely in fact they mm -hmm. they are not tied to the body the way we are Určitě oni vlastně nejsou svázaní tak s tělem, jako jsme my. Oni chápou celý ten cyklus. Já právě mířím tam, že vlastně oni jsou schopni vlastně komunikovat i s tím naším génem, s naším duchem. Mm -hmm. To znamená, že vlastně existuje nějaký kolektivní duch třeba v té stáji a oni tam odezírají informace z toho kolektivního ducha. Uh, let's, uh, so, yeah, I, I just uh, wanted to ask, uh, or what I wanted to ask is that they are able to uh, like read the collective uh, soul or collective spirit, spirit of the place or spirit of the humankind uh, from us, yeah? They are… Again, able to depending on where they are in their evolution in their mm -hmm. soul evolution so the like the, the small worm has it differently than horse oh. <laughs> <laughs> Yes oh if I could I could share with you what I got from the insects it is egoless they could be crushed at a moment's notice. No, ono, kdybych mohla s vámi sdílet, co jsem třeba získala jaké informace od hmyzu, oni jsou absolutně bez ega, mohou být vlastně kdykoliv rozdrceni. And they are like a great sewing machine. Jsou vlastně jako velká, jako, jako vlastně velký stroj, velký sázecí stroj. Stitching the threads of the web of life, the field. Mm -hmm. jsou, jsou vlastně jako tkac, takhle, tkací stroj, který vlastně tká velice pečlivě a trpělivě velkou síť života. Takže třeba může komunikovat i s tou žížalou. Uh, so communicate like with, uh, small worms. Uh, Size has nothing to do with consciousness. Mm -hmm. jako vlastně velikost nemá žádnou souvislost mm -hmm. s úrovní vědomí. But the soul comes in to learn the lessons that the form will enable. A ty duše se vlastně přicházejí naučit lekce, které jim umožňuje ta forma, ta tělesná forma. A lion's mane jellyfish, which is very very big. Mhm. Mm the lion's mane. Lion's mane jellyfish, ah, like 180 je, feet long. Je to je to je vlastně, ona mluví o meduze, která je opravdu jakoby velká lví meduza nevím, nějaký asi druh, který je opravdu velmi velký. Only lives a year and a half. Žije pouze rok a půl. Has no predators. Nemá žádné predátory. And told me that that lifetime is a, a respite, a rest from more complicated lifetimes. A řekla mi, že vlastně tenhle ten způsob života je pro ně opravdu odpočinkem, uh, kdy, ve srovnání s jinými uh, životy, které měla. Takže otázka je, že vlastně ty zvířecí duše se pohybují jenom ve zvířecích říších, nebo je možný, že lidská duše pobývá ve zvířecím těle a naopak. Good question. Mm -hmm. <laughs> uh, so, is it possible that uh, uh, animal souls are incarnated only in the animal kingdom or they can also close to the, uh, <laughs> the human it's, it's time for the skunk, don't you think? Uh, yeah, you can, you can you think? say it. <laughs> Okay, I will. I, I I will give you a quote from a skunk. Takže um, uh, Sandra to řekne slovy Skunka. Mm -hmm. When I asked who wants to talk about death. Když jsem se ptala, vlastně při, ona vždycky, když přijímá ty channelingy, tak se ptá, kdo se chce vyjádřit k tomu určitému tématu. Takže když se ptala, kdo chce promluvit o smrti, he said, I'll talk about death because to us there is no such thing. Tak uh, skunky řekl, já chci mluvit o smrti, protože pro nás žádná taková věc neexistuje. It is a human construct. Je to lidský konstrukt. We just hang out in our bodies for a while. My prostě tak jako se pobýváme v našem těle nějakou dobu. And then they start to break down. A potom se ten potom, když se vlastně to tělo začne jakoby rozpadat. And then we get a little rest. Tak si dáme trošku odpočinek. And then we get a new model, like a car. A potom si vezmeme nové tělo, nový model těla, jako vy, když si koupíte nové auto. And if you think we keep getting the same make, model and color over and over again, you couldn't be more wrong. <laughs> a jestli si myslíte, že doslova je to jako, že pořád máme stejný model, stejnou barvu, tak ne, tak to není. Čili, čili tím chtěl říct, že vlastně mění ta těla. Jo. This time I'm a skunk. V tomhle životě jsem skunk. Next time a walrus. Uh, v příštím životě mohu být uh, kůň. Or a porpoise. Dolphin. Uh, delfín. V příštím životě třeba delfín. Or even a human. Nebo dokonce i člověk. But you have to be ready for that. because Ale... Because it's complicated. Ale na člověka musíte být připraveni, protože to je složité. Yeah. And you have to live in your head. Musíte žít ve své hlavě And have your senses dumbed down. a musíte mít vlastně úplně umlčet svoje smysly. I get a headache just thinking about it. Jenom na to pomyslím, už mě bolí hlava. <laughs> But if their intention is high. Ale pokud uh, úmysl lidí je vysoký, vysokovybrační.

Existují typy zvířat nebo druhy zvířat, které špatně komunikují nebo s kterými se vám hůř komunikuje? Are there uh, sorts of uh, or uh, species of animals which is more complicated to communicate with or it's uh, nebo neradí komunikují? Or they do not want to communicate? Well, Obviously, I have not communicated with every species on the planet and they never will be able to. Many I have not heard from at all. But someone asked me to communicate with the sharks that live off the coast of Greenland. Mm -hmm. Ale někdo mě požádal, abych komunikovala se žraloky, kteří žijí u pobřeží Grónska. Because they live for several hundred years. Protože oni žijí několik stovek let. And I could not at the time, but few months ago they came through. I saw sharks behind my eyes. A tehdy, když jsem o to byla požádána, tak se mi to nepovedlo, nebylo to možné, asi jsem nebyla ještě připravená, ale před několika měsíci přišli, viděla jsem je za svýma očima. Oni mi řekli, že důvod, proč žijí tak dlouho, je, že nejsou odsud z planety. We are made of light and by light. Uh, my jsme vytvoření ze světla a naším palivem, jo, naší energií je světlo. A jsme tu, abychom pomáhali bytostem, které žijí v oceánech, vyrovnat se s válkami, se zvukovým znečištěním, s celkovým znečištěním. No one goes without energetic help a nikdo by vlastně nepřežil bez energetické pomoci. And there are three species that do incredible work on and off the planet energetically. Jsou tři druhy zvířat, které dělají mimořádnou práci pro celou planetu, mimořádnou energetickou práci. Whales, hmm. ryby, elephants, sloni and horses. a koně. Hmm. And who do you think has partnered with humans? Agro si partnerem lidí z těchto tří zvířat? Even the elephants have talked about the horse's path. Do koně a mluvili o, s respektem o e, koňské cestě potom jak to koně dělají? Because they have partnered with us in our awakening. Protože jsou to koně, kdo jsou našimi partnery v našem probouzení, v probouzení lidského vědomí. Mm -hmm this a few days ago just to illustrate what they are capable of uh, jenom abych vám dala příklad čeho jsou schopni, tak, co se stalo před dny. i sat down in the barn and one of Iveta's horses came over and stayed with me uh, ja jsem si sedla do stáje a jedna, uh, jeden, jeden kůň uh, naší uh, Ivety, uh, ke mně přišel he held his mouth to my, oh, first my crown. Oh my goodness, you think too much all the time. <laughs> <laughs> and then he held it so long here, the side of reception, and he said, There is a crack in your aura. stop letting stuff into your field. You must seal it. Mm -hmm. A potom jí položil vlastně tu, tu svoji tlamu na, na, tady tu stranu, která je přijímající, jo, ten naše přijímající strana a řekl jí, máš tady prasklinu ve své auře, uh, jo, proto tě to vlastně oslabuje a je potřeba to zapečetit, zavřít. Then he held his mouth here And said, stop giving away your essence. Mm -hmm. Potom ji eh, dal tu tlamu z druhé strany a říká, eh, přestaň eh, odevzdávat svoji esenci. You cannot bleed for all who hurt. Uh, jo, nemůžeš eh, vlastně je trpět vědíš, za ne? to, řešit a trpět za to, co, všechno, co slyšíš. And that's just a tiny sample. A to je jenom malý příklad. Čili vlastně Zvířátka nás léčí někdy dobrovolně a někdy i nedobrovolně. Mm -hmm. Třeba, že? So do animals heal us uh, voluntarily and also sometimes involuntarily? <laughs> um, you know, they always send us energy. Mm -hmm. nám vždy posílají energii. And especially horses facilitate healing Um, when, when, they are allowed to, when they choose to, when the humans are an opening for it and believe. Yeah, zvážte vlastně koně umožňují, jako by spočtilo energetické léčení pokud. Uh, mohou, ale pokud také ti lidé jsou tomu otevření, jo? jako kdyby čekali, jestli ti lidé se otevřou. It depends also not only on their own abilities, uh, také to záleží ne na jejich vlastních schopnostech, but how they are seen and treated. Ale jak se na ně ti lidé dívají a jak o ně pečují. One horse said, treat us like furniture, we will show you only wood. Jeden kuň řekl, když se k nám chováte jako ke kusu nábytku, tak my vám ukážeme jenom dřevo. So when you see animals treated in they will not show you. Mm -hmm. Takže jestliže vidíte vlastně trpící zvíře, které je opravdu uh, trápeno a uh, dokonce, když se mu podíváte do očí, tak máte pocit, že tam ani není, tak je to vlastně tím, že vám neukazuje, kdo opravdu je. Zvířata vám ukážou jenom to, na co jste připraveni, abyste viděli. Já jsem mířila i tam, že třeba spoustu domácích zvířat, to dělají hlavně kočičky a pejskové, že vlastně přibírají na sebe i lidské nemoci, nebo pomáhají svým páničkům zbavit se těch negativních energií, že to na sebe přebírají. Uh, yes. Yeah, so as said, that many, many pets, like uh, cats and dogs, take uh, on themselves uh, illnesses and negative energies. So. A pak sami třeba onemocní, nebo pak i umře, že to na sebe toho Later on, they can be uh, sick themselves, ill themselves, and even die because it's overwhelmed. Glad that you brought this one up too. Mm -hmm. že jste to řekla.

duše se propojí, potkají, protože mají zakusit, zažít stejné věci. And because we can all come back as anything. A protože se všichni můžeme vrátit jako kdokoliv, there can be many souls experiencing the same thing at the same time, Like může, illness. Ano, může být mnoho duší, které zakoušejí ve stejném ve stejném okamžiku stejné věci, jako třeba že zakoušejí nemoc ve stejném době. Mm -hmm. So this is one of misconceptions, yeah? Very big misconceptions. There, many. We have many misconceptions about animals. Jo, my vlastně máme spoustu mylných domněnek o zvířatech, ale Sandra by je také nevěděla, kdyby to ta zvířata sama neřekla. Já znám spoustu případů, kdy vlastně pán má třeba nějakou nemoc, kterou zvířata nemají a to jeho zvířátko, ten jeho pejsek třeba, jí má taky. Tak třeba oba dva pak umřou na rakovinu, někdo dřív, někdo díl. Um, takže i takhle případy znám. So I know the the cases where let's say the man is sick and the dog is sick the same way even though it's not illness of animals. It's absolutely a combined path. Ne, to jako propojení jejich Jo, jo. To jako propojení těch životních cest, je to jakoby smlouva duší. Jo, to si dokáže so, představit. Ano. I can imagine. A teď takové náročnější téma. Často myslím na zvířata, co žijou ve velkochovech a který tam mají teda uh, otřesný život. Um, komunikujete i s, s takovými zvířátkama, jako třeba se slepicema, kteří jsou uh, pěstovány na vajíčka, žijou ve, ve strašných podmínkách ve velkochovech. So, uh, I want, want to ask on a more serious topic. Uh, do you communicate with animals who are uh, abused in uh, farm factories or, like hens, for example? I have communicated with a couple, but when this experience, which became my books, was coming through, the animals were very deliberate in what they wanted to communicate and at what level. Mm -hmm. Takže já jsem vlastně s několika málo těmito zvířaty komunikovala, ale když potom jsem začala komunikovat pro vlastně témata pro svoji knihu, tak zvířata byla by velmi jasná v tom, o jakých tématech se chtějí bavit. As opposed to focusing on what humans have created. Mm -hmm. A vlastně potřebovala se soustředit víc na to, co lidé tvoří, co vytvářejí. The animals that are in captivity uh, do not compare their life to anyone else's. They accept what is, and I have been told by several of them that they leave their bodies quite often to remember that they are spirit first. They energetically leave their bodies. in vlastně ta zvířata, která žijí v zajetí, tak ona, um, Uh, oni jinou situaci neznají, nemo, Nemají to, ten svůj, tu svoji situaci s čím porovnat a velmi často opouštějí tělo, aby si připomněli, že jsou energetické duchovní bytosti. They do not pass judgment and the path of humans is left to us to oni, ne, oni neposuzují, ano, yeah. oni neposuzují uh, vlastně, uh, tu naše to naše konání ale nechávají to na nás, abychom to pochopili, co děláme, abychom se vyvinuli. Čili je to naše, je to pro nás, naše téma, náš problém. But we do project our perception of suffering onto them. A my vlastně promítáme naše utrpení, naše vnímání utrpení na ně. Only to humans is death or leaving the body the worst thing. Pouze pro, pro člověka je smrt nebo, nebo opouštění, opuštění těla ta nejhorší věc. It's, it's very hard to understand this as a human that they let go with they just let go because they know they're coming back. It's just like turning a page in a book. Jo, to vlastně pro nás jako z lidského pohledu je to uh, těžké pochopit, ale pro ně opravdu je to jako kdyby to, obrátili novou stránku v knize. Umí nechat vlastně ty věci odejít i svůj život. Rozumím, Ale když třeba někdo týrá vědomě zvíře, že třeba týrá koně hlady nebo bije pejska, tak oni přece taky mají emoce. Tak jim to musí vadit. Taky se jim to nelíbí. So, if, some, if someone is abusing animals like kicking dog or abusing horse, they have emotions as well, so they do not like it. Yes? they have emotions. i've actually asked this question of a horse named honeybee, and i said, so if an animal is abused, it's an illusion, and how do they see it? and she said, it depends on where they are in their evolution. Mm -hmm. so, honeybee. <sighs> <sighs> Té jsem se na to ptala a ona mi řekla, že to vnímají podle, že ano, mají emoce a vnímají to podle své úrovně mm -hmm. uh, evoluční cesty. No one likes to be kicked or hurt. Nikdo nechce být nakopnut a zraněn. Oni to v tu chvíli jakoby umí uvolnit, ale neznamená to, že jim nezůstanou emoční rány, mm -hmm. emoční zvy the failure to love on the part of humans is what they grieve about the most. Ten, ten nelad vlastně ve s člověkem je to nad čím nejvíce truchlí. O tom vůbec nepochybuju. Um, možná bychom asi se nedivili, jak si zvířátka na nás stěžují, na nás na lidstvo. Uh, do animals complain about, about us? Like about hum, human, human Beings would <laughs> again back to the same thing. It all depends on where they are. My dog would only hang out with wild animals. I said, why? He said, because the dogs complain a lot. <laughs> Takže to zase vlastně hodně záleží, záleží na tom jednotlivém zvířeti. Třeba můj pejsek, ten hodně chodil s takovými jakoby divokými, s takovými rváči. Jo. Ona to popisuje v té knize, že prostě takový, jako, že on, on, měl rád takové ty rváče psy a když ona se ho ptala, jako proč s takovými psy, tak on říkal, ti si nikdy nestěžují, ti ostatní psy si furt stěžují. <laughs> na pálničky. No na všechno možná asi na že? What humans... A stěžují si i ty pejskové mezi sebou na, na, na jejich páničky? <laughs> uh, do, the, do the dogs complain among themselves so on their masters? Jestli <laughs> <laughs> se sejdou třeba v parku a, a, a teď si říkají, já tak uh, já bych to řekla slušně, Taky uh, takového blbýho pána. You know? <laughs> a ten druhý, se, já se mám úžasně. You know? They, they don't judge They don't judge. Jo. Oni nás neposuzují. And that's the, probably the biggest Oni thing si for nestižují. us to imagine. Ne, to je, to je než si nestěžují a že nás vlastně neposuzují. Jo? A to je pro nás vlastně obrovsky těžké uh, si představit, že opravdu ta zvířata, uh, uh, they, know, they know our situation,

Ale muselo by být, já bych se třeba i zasmála, kdybych slyšela takhle v parku psy, kteří si stěžují nebo si povídají o svých páničcích nebo paničkách. Asi, asi, jestli třeba něco takového slyší, tak se určitě i pobaví. Do you sometimes uh, hear? So like some complaining? <laughs> <Also>? <laughs> they don't sit in negativity. They choose what they focus on. Yeah. So, oni vlastně se trvávají v negativitě. Oni si vybírají, na co se soustředí. When I have tuned in to my clients animals, když se nacituji na zvířata svých klientů, napojuji, and something needs fixing, a něco tam potřebuje nápravu, Je to Oni vlastně ta zvířata, to tomu páničkovi, jak to Sandra zprostředkovává, řeknou s neuvěřitelnou láskou, mm. jo, jako kdyby mluvili o opravě nějakého uh, spotřebiče v domácnosti. <laughs> mm. there, is, there is no blame. Už, už ja slyším, ta moje potřebuje pořád jo, tam Vlastně absolutně není žádné odsuzování. Jo. A to, to je, je vlastně no. to, co my nedokážeme pochopit. Mm. Jo. Samozřejmě asi nejraději komunikuje s koníčky Bo skoněm máte zážitek třeba komunikace s ptáky, mm -hmm. jaký to jaký to je třeba komunikovat s dravcem? Mm -hmm. Do you have a, a like experience with communicating with birds? How it is to communicate with bird uh, predator, let's say, like What? eagle or you know bird? Again, many species. I haven't communicated with all of them. Mm -hmm. I have. Uh, spoken with them or to them as a collective. Jo, já vlastně jsem z mnoha, zase z mnoha druhy ptáků mluvila. Uh, záleží na tom, jestli mluvíte vlastně s celým kolektivem, jo, s vědomým kolektivu, s kolektivním vědomím. And also uh, individual species like uh, blue jay, cardinal, eagle. Mhm. Uh -huh. A nebo jestli mluvíte vlastně s tím jednotlivým druhem. Jo, z toho konkrétního ptáka, jako je právě třeba orel nebo eh uh, podobně. And they have different roles that they play in the bird kingdom. Oni každý ten druh má odlišnou roli, kterou zastává v tom ptáčím království. Mm -hmm. The blue jay for example is like the editor of the bird world. He has to make sure the information is communicated accurately. I'm not sure what the Blue Jay is, it a cause, or what kind of bird it is, but for example, he's the kind of editor who controls the information being passed on. But then, uh, and, and not just cardinals, but cardinals in particular, will represent our loved ones in spirit, so you already know that. They feel the human heart very intimately, so very different than the Blue Jay. Even the big cats, uh, lions, leopards, pumas, tigers, cheetahs, they started to share with me their energetic roles. I mean, the story is very, very uh, detailed and long, and I will never get all of it. <laughs> že ono je to i ještě vlastně složitější o to, že se objevují zvířata nejen, která jsou ještě v těle, ale už i ta, která takzvaně zemřela. To znamená, jsou vlastně v duchu, v té duchovní formě, že oni také akoby mluví. A právě je obrovsky zajímavé, jo? Sandra zmínila, že ona mluví vlastně jak s tím kolektivním vědomím, tak potom, když se třeba z té říše kočkovitých šelem začnou přihlašovat ty jednotlivé skupiny, jo? lvy, tygři, gepardi, jo? tak vlastně každý je vidět, že je nějaké kolektivní vědomí a potom každá ta, každý ten jednotlivý druh má vlastně nějaký úkol v tom kolektivním vědomí. Takže i pro ní je to vlastně neustále objevování, které jakoby nekončí. Či. Čili my zvířata existuje, třeba děláme to v buši nebo nebo v pralese existuje hierarchie a, a navzájem se respektují a navzájem spolu komunikují ty zvířata? Would you say that there is a hierarchy among uh, animals, let's say in jungle, and they communicate together and they respect? Uh, nebo kdekoliv. They communicate, they respect each other, but it is not a hierarchy. Everyone mm -hmm. plays their role. Mm -hmm. Jo, čili oni, mm -hmm. čili oni. Disrespect. oni, ano, komunikují, respektují se vlastně velmi, ale není tam hierarchie. Každý má svoji jedinečnou roli. In mm -hmm. fact, a leopard told me if the other animals at the watering hole don't approve, they will leave. Mm -hmm. Že vlastně dokonce, kdyby se nerespektovali, vlastně neměli tu respektující roli v tom uh, společenství, takže by odešli. They even have their own system of ethics. cleanliness, order, respect and they teach that to their offspring. Teli onimai is vlastní, eh, uh, systém etiky, ano? A ten, eh, uh, učí svoje mláďata. So you see the information is vast. Mhm. Uh -huh. Ta ta, ta ty informace, které potom přicházejí, jsou opravdu velmi rozsáhlé. Mhm. Uh -huh. Co třeba může být zajímavé? pozorovat, když matka má mláďata, ať je to třeba levice, nebo kočička, nebo jak, jak je vychovává. Mně mm -hmm. to připadá taky fascinující, to jako lidská matka, ale v něčem třeba i i, i, i něčem lepší. Mm -hmm. že to je zajímavé pozorovat, jestli mm -hmm. taky komunikují e, s vámi Mm -hmm. uh, are there uh, animal mothers like lioness or cat uh, who take care of their babies? So you need to read the book. No, but you to The the horses pushed me to ask the animals questions to put the, them down on paper. Mm -hmm. že vlastně koně mi řekli, že když se chci na něco zvířat zeptat, takže si mám napsat otázku. So I asked about motherhood. Mm -hmm. že jsem se zeptala na mateřství And an, an orangutan came through. Mm -hmm. And a lion. přišel orangutan, přišel lev, lvice. Maybe some others, but the orangutan was like, she I found out later, she keeps her baby with her for eight years. Orangutan dokonce vlastně držel svoje mládě 8, 8 let blízkosti. Kdybych neměla vlastně takhle blízko, jakoby bych neputovala se svým dítětem takhle, tak bych neudělala svoji práci. And I teach them how to love Učím je, jak se mít navzájem rádi. They learn, as I love a tree, I love me. And they learn this way of love in regard to everything. Human mothers need to remember they have everything it takes to be a great mom, even if their own mother was not so great. Uh, lidské matky by měly vědět, že mají k dispozici všechno pro to, aby mohly být skvělými matkami, i když jejich vlastní matka nebyla úplně uh, nejlepší. Není to o dokonalosti, je to o neustálém odpouštění sobě i dítěti. And most importantly, you must have faith in your choices Because the little one is a sponge and will pick up how you are feeling about yourself. A nej, vlastně ta největší práce je neustále vyladovat sebe, protože tvoje mládě uh, se vlastně na tebe napoji a uh, bude přebírat to, jak ti se vnímáš. The greatest mothers know self-love first. Takže ty největší matky jsou ty, které kladou sebe lásku na první místo. And I had a horse talk about.

Takže s nimi mohou mluvit, i když jsou oddělení. Minulý rok jsem zažila, když odebírali telátka kravičká a takový pláč, který oni vlastně plakali celou noc a celý den, když jim odebrali. Mě to úplně rvalo srdce, tak jsem jim tam posílala myšlenku, že právě ať se s nima spojí telepaticky, Uh -huh. Ale... last year I was in the cow barn and uh, I saw how they take the uh, uh -huh. strings uh -huh. from the cows and they cried all the night so uh -huh. I sent them telepathically. They thought to speak with them telepathically. Ale oni mi odpověděli, že jdou na porážku, uh -huh. že jdou na maso, jako že budou, že z druhý den už budou mrtví. Uh -huh. A and že that we they are going to be that next day for. A že že, že, že proto tak moc pláčou. And that's why they are crying, crying so much. Well, they cry when they're separated from yeah. their mothers. Yes. A but, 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 and, uh, yeah, and the, the offspring, the small ones, went for a, for a death. I think the most important thing the animal kingdom wants to communicate with us is to focus on the change we want to create. And the treatment and the love and the vision we have for what is possible. Because it happens one person and one animal at a time. Změny. They repeat over and over what you know, what you focus on grows. Yeah, a oni stále znovu a znovu opakují. to, co vlastně my už víme, na co se soustředíte, to roste. Mám takovou zvláštní otázku, jestli jíte maso. No. A strange question, do you eat meat? No. no. But I do not judge where humans are with their belief systems, because that creates division. Tak jestli byste přeložila? Jo, to je ne, ona nejí maso, ale zároveň nesoudí ne ty, kteří maso jedí, protože tenhle ten jakoby boj vytváří rozdělení mezi lidmi. I know A wonderful zvistý. people who eat meat and save animals and rescue them and donate. So the animals only want us to focus on what we have in common že já znám vlastně spoustu skvělých lidí, kteří jedí maso a zároveň pomáhají zvířatům, zachraňují je, darují peníze na jejich péči, takže to to vlastně není to, co by od nás zvířata chtěla. Ale určitě by se jim ulevilo, kdyby jsme je přestali jíst. Uh, do you by it would be like relief for animals that the people would stop eating meat? I would least, it to? would be relief. Yeah, it if it would be relief really for animals that people would uh, stop eating. Meat. Hlavně s velkochovu. Kdyby uh, se zrušili velkochovy, určitě by to bylo pro ně příjemnější. Uh, mainly for from factory uh, farms. How do Just... I say this? They don't look at it the way we do. Oni se na to nedívají tak jako my. We are in the process of very slowly. People like us, <laughs> right? <laughs> creating the world we want to see ve procesu, uh, světa, který and animals many animals have said this to me they never have a problem giving their life and their flesh to uh, a family or a community that loves them and let them live on the ground with their families A tam mi mnohokrát řekla, že nemají problém s tím dát svoje maso rodině nebo komunitě, která se o ně s láskou starala, pečovala o ně a nechala je vlastně i třeba na trávě. My, friend Jeremy. moje kamarádka v Itálii měla velice vyspělou kachnu jménem Jeremy. He said amazing things. Uh, Jeremy said uh, řekl jako věci. But while I was there one day Jeremy was not. Uh, v v mého pobytu, dne, Jeremy In Italy they see duck, they eat them. V vidí a jedí, jedí and a the car had pulled up and took the duck, and there was no resistance and no quacking.

A vlastně v, v channelingu Jeremy své majitelce, té samozřejmě kamarádce, řekl, že to byl on sám, kdo vnuknul ten nápad těm mužům, protože ví, že když snědí to jeho maso, že se může zvýšit jejich vibrace vědomí. A třeba vlk, který by ho mohl také ulovit, tak tento nepotřebuje zvýšit vibraci tak jako ti muži, ti lidé. And he také hmm. uh, tak vlastně řekl té, té své majitelce, že teď už je čas na to, aby uh, ona sama, aby se vlastně neptala jeho, ale aby sama převzala otěže uh, svého života, vlastně důvěřovala tomu, co napadne jí. Tak to byla taková vínka, šť šťastný šťastná kachna, ale protože žila úplně v jiných podmínkách než třeba kachnej ve Velkochovi. Uh, jo, ona vlastně tím chtěla jakoby říct, že opravdu že ta zvířata jsou doma a mm -hmm. ona si i volí ten okamžik smrti, mm -hmm. jo, a ten způsob mm -hmm. té smrti. Můžu se zeptat, kdy jste přestala jíst maso? Uh, when, did you, when did you stop eating meat? No, boj. <laughs> uh, it was never a big thing for me anyway um, mm. oh, over 10 years before all this before all this you know maybe like a little bit of fish you know it went down down and then it just no no judgment just no it just felt wrong že vlastně to bylo postupně, jo, že pak jedla trošku rybu a pak postupně, ale vlastně bez jakéhokoliv posuzování. And, and then when a crab this big came to my door five miles from the beach. A pak se mi stalo, že k mým dveřím ušel cestu 5 mil od oceánu krab, velký krab. With an incredible message for all of us about what they feel and Sense and they grieve and they have joy, even though they don't have fur. Súžasní vskazem o tom pro všetkých z nás o tom, ako krabí cíti, ako cíti rados, čo všetko vlastne pocituje, i smyslovie, pretože nemajú srst. It became really obvious that I would never eat crab again. Takže mi bolo, mi bolo jasné, že už nikdy nebudú iškraba. And the movie, what is it? My Octopus Teacher.

To je vlastně způsob, jakým nás zvířata učí, že oni vlastně nám ukazují, čeho všeho jsou schopni a tím nás jakoby vedou k tomu, abychom začali dělat jiné volby. Ale ne, nějak nás nenutí, ne, nedotlačují nás k tomu. Vzpomínáte si nějakou šokující informaci od jakéhokoliv zvířete, kde se si říká, no to je, není možný, Uh, Do you remember some shocking, remember shocking information like that? You said, okay, it's impossible"? impossible. Hmm, impossible. Um, no, it never <laughs> shocking, yes, but not impossible. Shocking. Oh my goodness. Um, The mouse. The mouse. Mm -hmm, mm -hmm. Mish. Mm -hmm. I, yeah. I, I'm going <laughs> to paraphrase. Uh, I asked the animals, what about God? Takže já to budu trošku parafrázovat. Já jsem zvířatům položila otázku, co byste mi řekli o Bohu. And basically the mouse said, because of my size, I have seen every form of human behavior. A myš mi odpověděla, protože jsem tak malá, tak jsem viděla všechny možné podoby lidského chování. Confessions just kill me. Já jsem úplně teda mrtvá ze zpovědí. <laughs> These people should really be writing books and movies because of their creativity. Ty lidé by teda měli psát knihy nebo filmy, protože jsou teda obrovsky, co, co dokážou vytvořit. Uh, basically, do you, you think God punishes you? Vy si myslíte, že vás Bůh trestá? You bring on darkness with your own negativity. And this is only part of it. Um, your soul knows more than you do.: Vaše duše ví mnohem víc než vy. And it brings on experiences, some incomprehensible, so it can grow. a vlastně přináší vám takové uh, zkušenosti, které jsou vlastně zrovna, abyste je pobrali tak, abyste mohli růst. So the mouse was talking about, you know, when we see children die, you know, that it is not God. It is not God. It is the path of the soul and the lessons that we že mi i říkala, že když třeba vidíme, že umírají děti, tak to nemá nic společného s Bohem, je to uh, o cestě duše. Mm -hmm. Ty lekce, které tady prožíváme, že? Wait, there's more. <laughs> um, I think what made me cry the most was um, the insects. A co mě vlastně nejvíc dohnalo k sozám, byl hmyz. Hmm. Because we treat them with such loathing and hatred. Hmm. Protože my se k nim chováme s takovým opovržením a nenávistí. Because we find them ugly. Hmm. Protože se nám prostě nelíbí, ne, myslíme si, že jsou oškliví. So a cricket came every day for almost three weeks, right above my bed, even in the daytime. Uh, ke mně tři týdny chodil cvrček, hmm. uh, byl nad mojí postelí, dokonce i vedne. And said, We are better heard and not seen. Uh, lepší, když nás slyšíte, a když nás vidíte. Because humans find us ugly mm -hmm. and they think uh, we should be killed. And he went on to describe how they make music and they want it to be soothing for us. No, takže a my vlastně chceme uh, uh, vytvářet tu hurbu pro vás a je to pro nás tak uh, utišující. And that science does not realize that it holds the cure for healing all of the the soil on the earth. A věda si ještě neuvědomila, že hmyz vlastně drží jakoby klíč k obnově půdy. Mm -hmm. Because the insect's bodies Into humus, which is the organic part of soil. Protože mrtvá těla hmyzu se vlastně rozloží do kompostu, vznikne humus, organická složka půdy. A oni jsou vlastně ochotní pro záchranu naší půdy odevzdat svůj život. If only we would open our eyes. Jenom, kdyby jsme otevřeli tomu yeah. naše oči. I Přesně tak. Protože let's laugh. Love love as well. Let's laugh insects. Yeah, they have the same right for life as horses. Uh, and they feel your emotion. I mean, when my dog left form, uh, I was talking with a very large cockroach. And I was gentle, and it put its antenna for me. And I said, it, We talked. And it felt, I said, Do you have emotion? They said not like you do but I feel the heaviness in you and I apologized and the the bug said it's okay it's real. A na do konce mi smaji emoce Sandra sdílí vlastně příběh když zemřel její pesek a ona byla velmi smutná a uvěděla švába a uh, mluvila se Švábem a vlastně on poznal, on říkal, já cítím, že uh, necítíme emoce tak jako vy lidé, ale já cítím, že teď je ti velmi těžko. Animals like bufo toads, which are poisonous, and the insects have asked though to please stop the hatred because it crushes them. It, to live in, in a state of a i vlastně jiná zvířata se vlastně přimlouvala za to, abychom přestali mys nenávidět a odsuzovat. Se... Jaké to je třeba komunikovat se včelým společenstvím, které je třeba z, mého mýho pohledu velmi vyspělé? How it is to communicate with bees, like with bees uh, community. society, community, because from from our point of view they are really uh, uh, develop, yeah, developed um, i spoke with them when it's in, in the first book that's coming to czechia and um, you know they are very aware of what is killing them the nicotinamides or something mm. uh, the, um, the, chemicals, like the chemicals. chemicals that are killing the bees mm. I to they, so, they, they They just said there is so much beauty in life, and they want to share it with us. So they were just asking, you know, see us as part of your world, and necessary part. Be kind. You know, it was—it's always with humility and gentleness, not. Anger or judgment, that the vlastně s, velkou, s velkou jemností, s velkou pokorou, vlastně jenom prosili, aby jsme dokázali vidět tu krásu uh, našeho živého světa, přírody, aby jsme je vnímali jako společenství, které tady vlastně žije s námi. A vlastně říkali, be kind, že? Buďte, buďte laskaví jako včely. Je hodně, hodně je vlastně pro ně důležitá lojalita, oddanost, jo? Ten, ten způsob, jakým oni jsou oddáni té své včelí královně. Možná bych se chtěla zeptat na závěr, co by nám tak jako zvířátka nám lidstvu nebo nám lidem chtěli vzkázat? Co by nám nejraději vzkázali? Are there any messages which animals have for us as humankind? Hmm. Yeah, um, you know what, I'll just

Experience it. Lidé zatím nedokáží chápat ten koncept jednoty, tak jak to chápeme my. So they try to understand it with their brains. Oni se to, lidé se to snaží pochopit svými mozky, svými myslí. Pro nás oceán, který je naším životním prostředím, je jako součást našeho těla.

respect starts here Protože tam začíná respekt, več, úcta. all healing begins here tam začíná léčení. and there was more but i can't remember the exact words it's a lot but it always comes back to us and our trauma and it always always Ale vždycky vlastně ta zvířata skončí by u nás lidí a u našich zraněních, u našich traumat. Mm. Mm. My jsme na tom vlastně tady na planetě nejhůř, jako lidstvo. So the condition of humankind is like the worst one on the planet, yes. Well, the animals set the playing field for us to construct reality vlastně zvířata, ona pro nás jakoby uh, připravují, nebo opečovávají to, ener to energetické pole, ze kterého my můžeme se posunout, na které můžeme stavět ten lepší svět. They wait for us. Oni na nás čekají velmi trpělivě. And even I mean during Covid there was so much excitement from the animals about humans waking up.

Mm -hmm. Takže jsem dokonce slyšela šimpanze žijící v Tanzánii mluvit s nadšením o tom, jak vzniká nějaký národní park, který pomůže zvířatům v Číně. protože oni ty informace získávají vlastně ze sítě života, takže oni všechny ty informace mají a vidí mnohem více, než my si dokážeme představit. I heard the same from a bird called an Arctic tern. The the and they, have, they see the increasing harmony, the light in people, the activation of their hearts, the increasing kindness to each other and themselves and the animals and the planet. že oni také uh, my vlastně řekli že uh, se zvyšuje úroveň laskavosti otevírají se srdce lidí úroveň harmonie se zvyšuje že to vlastně vnímají že se to na planetě děje Elephants have told me we tell our eyes what to look at we focus on what is positive that's what gets our attention and that's where our energies really belong to make more of it Sloni mi řekli, my vlastně soustředíme, my si vybereme, co chceme vidět, tam potom pošleme svoji energii a tím vlastně uh, takoby by dál uh, vytvářejí. Já bych se s váma mohla povídat až do rána. Měli bychom spousty otázek. We would have many to speak about. Protože váš moudrý vhled, uh, nás samozřejmě nesmírně inspiruje. Yeah, your voice inside is very inspirational for us. Tak jsem slyšela, že si bude moct přečíst vaše knížky, že to je přeloženo do češtiny. I heard that we can read your book. So, maybe. A jak se k ním dostaneme? Takže ano, vlastně díky spolupráci několika žen, se povedlo, že Sandřina první knížka, která se v originále jmenuje We Walk Beside You, vyjde v českém jazyce pod názvem Jdeme spolu s vámi, překlad už je hotový. Doufáme, že pokud všechno dobře půjde, tak v září bude k dispozici. Máme z toho velkou radost. Pokud už někdo si chcete předobjednat knížku, tak je možné tak udělat na nakadatelství Lelkárna, čili web nakladatelství lelkárna.cz lelkárna, lelkárna, lelkárna. ano, pro všechny lelky, pro všechny lelky, kteří milují lelkovat s dobrými knihami, takže tam už vlastně je možné udělat předobjednávku a a opravdu teda ze srdce bych chtěla všem celému kolektivu žen, který se na tom podíl, poděkovat, protože ne... ne Nestydím se říci, četla jsem mnoho knih, zabývám se osobním rozvojem dlouhá léta, ale tohle je opravdu průlom. A jsem nesmírně ráda, že je to právě Česká republika a český jazyk, kde tahle ta kniha bude k dispozici. Uh -huh. A kdyby někdo měl zájem si koupit její vaše knihy, teda v angličtině v, nebo v němčině, je to možný? Uh, v němčině no v i was just about to say, um, for people comfortable in English, with English, you can order both my books, one and two, on uh, Amazon Germany, mm -hmm. Amazon.de. Okay. že nejsou v němčině, ale uh, na německém Amazonu uh, si mohou zájemci koupit uh, anglič, angličtině uh, sámtři knihy. Výborně. Takže stačí zadat Amazon.de ano, ano, a Sandra Mendelssohn, We Walk Beside You, je kniha jedna, kniha dvě, kniha jedna bude na podzim v češtině. Mm -hmm. Už se moc těšíme. Yeah, we are looking forward to Já věřím, že nejste naposled v České republice. I believe you are not the last time in Czech Republic. We believe as well. I <laughs> uh, certainly hope this is not my last time. It's been wonderful. Doufám opravdu, že to nebyla moje poslední návštěva, protože ten čas tady byl krásný. A uh, ještě možná úplně poslední bod, jestli byste dokázala jedné větě říct, co je třeba pro to, aby člověk rozuměl zvířatům, Čili co by člověk měl udělat, mohl udělat pro to, aby jim rozuměl. So, if you could tell us like final sentences, what would the men or woman should do to understand animals? Make space in the silence. Udělat prostor v tichu. Clear your mind of internal and external noise. Vyčistit svojí mysl od vnitřního i vnějšího hluku. Pay attention with all of your senses to your animal. A věnovat pozornost svému zvířeti všemi svými smysly. You are already communicating with them and you, and you don't even know it. So, the best way to realize it is to write down, have a little pad, what you feel and sense or hear in your head. Takže nejlepší způsob, jak to cvičit, je vzít si notes a tušku a psát si, co cítíte, co se děje v, v vaší mysli, uh, jo, co vnímáte. You have the power of inner knowing. Máte sílu vnitřního vedení. Without knowing why. A nemusí tam být žádné proč. But doubt is the biggest block. A největší překážkou jsou pochybnosti. Along with being too busy. A také, když jsme příliš zaměstnaní. And expecting it to be blah, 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 blah. A když máme očekávání, jak to má být. It is subtle and soft. Je to vlastně velmi usazené a jemné. Jo, je dobré se vlastně v tom jít do jemnosti. My to všichni máme tu schopnost, akorát jsme uh, ji zapomněli. <laughs> Moc vám děkuji za vaše moudra a laskavá slova. Thank you for your kind and wise words. A těšíme se na vás příště. And uh, looking forward to your next visit. A, thank you a pozdravujte so od nás viračka. Yeah, and say hello to animals. <laughs> oh, yeah. Thank you so much. Mít je